Měli bychom asi nejdříve zvážit, na jakou příležitost ta květina bude aranžovaná, pro koho bude a kolik do toho chceme vložit peněz. Na první rande by květina měla mít taková střímá, aby se ta slečna úplně nezalekla. Takže asi nejčastěji jeden květ růžičky nebo jeden květ tulipánů. Asi se nejčastěji kupuje červená barva, ale já bych třeba volila nějakou střídnější, takovou spíš něco romantičtějšího. K výročí vztahu nebo sňatku ví ten muž, co má ta žena ráda. Takže určitě bych volila podle oblíbenosti květiny. Pak záleží na tom, jak to je jako velká událost. Jestli je to na výročí 1 roku, 10 let. Pro babičku nebo pro starší ženu bych volila gerberky, chryzantémky, lilie. Určitě bych to aranžovala do kulata a dala spíš více kontrastní barvy. Květina by neměla určitě vonět a měla by být nějakých menších rozměrů. Květina pro muže měla by být určitě netradiční, což bych volila exotické květy a určitě by měla být nějak netradičně uvázaná. Se třeba vážou z klobás, nějaké uzeniny, zelenina, může být i ovoce, pro kuřáky třeba cigarety. Při červené růže byste dali přítelkyni a ne nadřízený. Ta barva jenom symbolizuje to, že vlastně je to z lásky a tu zamilovanost. Musíme zvážit ty 3 kritéria, takže jestli známe, co má ta obdarovaná ráda, tak podle toho bych to volila. Pro děti se určitě hodí dát nějaká malá květina, většinou bych volila do nějaké oranžové, růžové barvy. Kytice k promoci by měla vystihovat tu důležitost té promoce, netradiční květy, velkolepé.